Všechno nejlepší k narozeninám. No a na kanále opět pokračuje Expedice Balkán. Expedice Balkán, Albánie. Kdo nás volá? Honza Sosnová, ano, je to Honza Sosnová. Jo, je. Takže Honza Sosnová, zdravíme. Karel Neruda, 01, Helena Božena. Expedice Balkán, Ohridské jezero, Albánie. 1164 km. Honzo, krásný dobrý den. A kdo nás dále volá? Expedice Balkán, Ohridské jezero, prosíme volačky.